Ja, was ist? Ty vole, tak tohleto, já člověče fakt přemýšlím, jestli jsem někdy za těch 6 let dal perfektní arénu, ty vole. Jako to je docela šílený tohleto. Jako 11-0 je to fakt docela feat. Dal jsem to někdy. OK. No protože je zvláště, že se nepamatuju, takže... Pojďme. Vsadíme se o něco, přemýšlím po co, ty jo. No ale perfektně 12-0, kápete, jakoby ne 12-2. Jo. No já vám dám jedna, já vám dám takových 11-3, ty vole, že se z toho poserete, jako. Nic takovýho. To zvládnem, pojďme. Masakr teda zatím, no. Chceš to se vtip? No máš v Vyniku 5 čísel, tak hodně štěstí. Kámo, tak abych třeba ještě mohl jako najít protivníka. Kolik máš? 11-0 teďko. Tak pojďme to jo. Rexa versus Ro. For Doomhammer, let the hunt begin. Já nevím no, jakoby teďko to je strašně o tom piku, protože já ty vole mám, já jsem bez coiny, ale docela se toho bojím no. Jako nechávat inventorku je dá podle mě hrozný no. Pojďme tady do toho rozumného prostě jakoby ty části. Super no, tak jsme prohráli. Výborně ty vole. Dobrý start jako no, 5-5-5, to je jak moje známky z tělocviku, ty jo. Pořád lepší než tady ten konec toho balíku, ale bez té kojiny je to fakt špatný no. Teďka maximálně top deck balón. A zvládneme to jako no. OK. Happy Feast of Wintervale. Kámo, nemáš doufám jedno drop, ne? Pásni to. Pásni to, vole! No, výborně. Tak, pojď. Tady máš dva. Teďko tady máme kontest na troj drop, že jo? Tož dám, to možná ještě zvládnem, teda. To je strašný. To je fakt úplně strašný tohleto. No, tak to zabít musíme. To je jasný. A pak je tady vendor, jo. Takže to je trade, vendor, baited, anebo pitfighter a tohle, jo. Cool. Pojď. Chcete zase začet tohleto, ty vole, je ochlupení u přirození, u kluka normální, no tak záleží jak moc velký, pokud na to potřebuješ křovinořez, tak už to je špatný, vole, že jo. To jsou zase otázky v chatu, to je neuvěřitelné, jako tohleto. No, a takhle to, to můžeme sundat Arkin, ne, to musí jít po křivce. No. Aha, pět. Kámo, tak tohle je top deck jako kráva. Ještě tady musím jakoby vytáhnout. Ten týpek to položil naprosto perfektně, jo. Kdyby to dal doprostřed, tak mu to přijde. Tohle bylo šíleně dobrý, ty jo. No, a teďko teda. 5-6 je hodně. No, my teďka můžeme jít trade, takže dáme teda teďko Marku střelu, a nebo dáme jenom Marku bez ability. To nejde moc dobře udělat, co tohle to můžeme dát. Corpse Razera, který pak vytáhne zpátky toho do toho dementa.
A nebo to budeme kontestit, no. Hele, tak schválně teda. Ale mě překvapí teďko, no. Šaman má nejlepší karty v šestém kole, no. Tak jestli tam má nějakýho Fire Elementala, to bude tragický. Protože to tady prostě vytraduje, bude mít 1, 6, 5 a já to pak nemám jak zabít. Jestli tam je nějaký. V Blackrooku je ta 6-6, že jo? Ten... Jak se ten drak jmenuje, čete? 6-6, když má protivník 15 a míň, tak je to 9-9. Teď mi vypadl název toho draka, tyjo. Nějaký Blackrock Pichus. Tak. Je to Crusher? Blackrock Crusher, jo? No vidíš ty, jo. Jsem taky zapomněl tu kartu. No, teďka uvidíme, jestli tam položí něco. Draconid Crusher, děkuju, Draconid Crusher. Teďko to musí vytradovat nějakým spelem. Pokud to nemá, tak já další kolo tradu do 5 česky a to už nemůžu prohrát, podle mě, s tou letou value. Vyhráli jsme. Dáme to sem. Nádhera. Naprosto krásná situace, tak ještě taky tam můžeme maximálně zvažovat nějaký problémy, no. Primordial nedělá nic, tohle to je už... Ještě že to bylo na kraji, ty vole. Ještě že to bylo na kraji, ty vole. Tohle bylo hrozný teda. Tak, opět to bude jako kráva. Tady. No jakoby potom Linecrackerově, tak uvidíme, co ještě má, no. Jestli má druhý, tak to bude samozřejmě špatný. Oh! To ne! Kámo, to ne! Tohle fakt odmítám prohrát, tuhle tu hru, prostě ne. Baited. No. A teďka buď to můžeme jít 1:1, nebo půjdeme face. Musíme jít 1:1, podle mě. To je hrozný, no. Tak začíná mít problém. Tady mám value. Ale já potřebuji být na stole. A teď se teda uvidí, jestli tam bude beast nebo ne. V tom balíku už je akorát ten debilní... A Crusher, já jsem to viděl. Ten kůň tam je. Tak, a tohle to je charge, to je bombastický. A teďka to začneme, takže to je primordiál. Oh my god! Oh my god! My god, ty vole! Tak jdeme asi face teďko, ne? To je úplně, no i když máš tam nějaký buffy. Může se něco pokazit teďko? Může. Takže jdeme face. A takhle. No a teďko jak se dělá co chce, prostě teďko to musí nějak mega vytradovat. Já mu dám prostě 3 draky na stůl. Jasně, to je dost nepříjemný teda. Kámo, to ne. Tohle nemůžu prohrát. Tohle fakt odmítám prohrát. Kámo, to je úplně v prdeli tohleto. On si udělal board, který já nemůžu jen tak sundat, takže doufáme, no.
Tak Alexo, pojď. To není špatný, to není špatný. No ale je to málo prostě, je to prostě málo. A traduje to všechno. Takže to je. Jeden trade, tady je pak druhý, tady je druhý trade a tady je... Nemá to jak vytradovat zatím z toho stolu. Kámo, ne! To nemůže být 30! To nemůže být 30! Do píči, proč? Ne, proč? To je taková skurvená smůla. Měl si tradovat? No kámo, počkej, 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 počkej. Já si nesouhlasím. Já bych tradoval tu 2-1, co měl Divine Shield, s tou 500 mečkou, a on by potom měl value trade do té 500 mečky stejně. Podle mě to teda nebyla chyba ten value trade. A teda ten ping toho Divine Shield byl v pořádku, ale podle mě bylo správně jít face určitě. Kdyby se do toho draku nedá, ale to není pravda. Já bych měl 5-1 po tradu a potom 2-5 by mi umřela. Do not fear power. Fear those who wield it. To právě není pravda, tyjo. Ty pičo, dámy a pánové, přivítejte 11 nových subů, Sanskara, Simple, Kvoča, Holiday, Pečinka, Kernetic, zase Kernetic, Lucky, Mickey, Dark Powder, Rion a Shatik. Let's go. Poprosím vás o enormní hype tady proto do toho týpka, který nás podporuje už hrozně moc dlouho a já ti mnohokrát děkuju. 11 subů za 11 výher, ty vole. Bylo to být 12. Jsem extrémně smutný. Ale my to jako zvládneme. Musíme to vyhrát teďko už konečně. Víte, jak se hypeuje v chatu? Vy to zvládnete, do it. Děkuju. Tak pojďme, ten týpek má ubohých 500 výher s druidem. Nebude žádný problém tohleto. Ha, dodged. Mám pocit, že to je tak asi jako 5 lidí, kteří tak nějak úspěšně dodžujou ty gifty už asi jako třeba 2 roky, tyjo. Oh shit, tohle je špatný teda. Mám 11 válček, čekám na tebe. No tak ty vole. To by to bylo neuvěřitelné. I dream and the world trembles. Do you like to play with fire? Do not fear power. No tohle to je podle mě teda pořád lepší. Tohle je teda podle mě pořád lepší teďko zahrát, 4-4. On pokud jako nemá follow-up spell, tak to musí stejně tradenout a pokud má follow-up spell, tak nezahraje nic na stůl. Toto je prostě podle mě úplně v pohodě. Chlapi a dámy, ještě jednou mnohokrát děkuji za ty giftnutý suby dneska. Všichni jste králové, tyjo. Fakt děkuju. Do not fear. Pořád se držíme na úžasné čísle, teda. A ještě děkuji Raidemu, Monklovi, Daveovi, Dasuovi, kdo tam byl dál? Dasuo, Unfair Feet, George, který giftoval, Blasil, Rudikles, Honey, Petersy a Shohai. Hlavně Shohai.
Tak. Tohle je fakt docela hodně. No a value trade, ne večko. No. Teďka value trade, teďka musí dát teda abilitu, nebo spell, aby to vytradoval nějak jinak. A jsme v pohodě. Jo, takže traduje na zpátek. No určitě je sundat 3-2 za 4-2, než to nechat dvouk dělat obráceně. Pokud tam maximálně nemá na ruce třeba switch roll. Jo, switch roll. Mhm. Tak. Teďko je teda správně tam nechat jedna jedničky. Tak mě to je takhle trochu podsuchá. A pak se uvidí, no. Já pamatuju se, jak se tady ten Grim Necromancer ještě zkoušel hrát Zoolokovi. Během nightu, to byla docela velká legrace. Tak. To je příjemný, jo. A psy, krása. No, když teďko dáme velpa a vytradujeme ty jedna jedničky, tak tam pořád zbývá ten drak, který bude buffovat dál, takže já takhle nemám na výběr, já to prostě musím teďko schodit všechno. Takže to je 4 a 3. Takže tohle to je prostě vždycky play. Maximálně můžeme teďko jít teda do nějakého value tradu a to je teda to, že já vezmu quickshot, místo quickshot je zbraň. A schodím to zbraní. Ne, to je špatně. To je vlastně špatně. Tohle je určitě správně. No a takhle. Jo. Tohle je správně. Teďka má teda free trade do toho a položí něco za 6 a já další kolo hraju asi teda velpa a nebudeme takhle. Podle toho dropu. Tak to je docela v pohodě. To teda dopadl líp, než jsem čekal, takže drak. Twilight Guardian. Pojď, kámo. Tady a takhle. Teďka on musí teda tradenout s abilitou a má tam 3-3. Prostě nevytradil všechno, protože když máš na stole draka, tak tahle ta zbraň má nekonečnou durabilitu. A ona ta abilita, jak dává za 3, tak je prostě neuvěřitelná. Tedy reálně máš každý kolo pak 5 damage. Do face, když potřebuješ. A hlavně protivník to musí taky pořád s tím počítat, že jo? Cože? Jo, on má Emeralda. Tak tohle je teda pěkně skurvený, to řeknu jako slušně. Tohle má 4. Ne, to má 3 do útoku. A bude to žít po tom tradu. A on to pingne, bude to mít 5 do zádu. A já to pak vezmu s Rekrem a Kill Commandem a můžu jít dál. Jo, takže tohle to je. A nebo to vezmu teďko zbraní teda. No, mně se ta plita vůbec nelíbí teďko, ale asi stejně uděláme. Začíná mít hrozně málo životů, tyjo, už to přestává vtipný.
Na Lolku je Noc a Úsvit event. Jako slevy v shopu, krásný. Pořád se něco děje. Tak, teď se ukáž teda. Primordial Drake by tam měl být, byl tam být neměl v tomhletom půlu karet a jestli zahraje se stejně zabije svýho draka. Hrozná smůla. He! Cože? Co to udělal? Ty vole. Snad ne, tyjo. OK. Když se nechám to spell z rekra teďko a dingnu to, tak to stejně fungovat nebude, tyjo. Já se musím nechat ale tu zbraň, prostě jako nemůžu hrát ten baited arrow teďko. To nejde. Já se prostě musím nechat tu zbraň. Tak. Ne! Proč? Čurák skurvená ptačí. Tak, jedna. Ach jo. Výborně, ty jo. Bad luck Albatros, no, přesně. Přesně jak říkáš, no. Jsme v hordě ptáků, mají malý staty. No, tohle bychom měli jako zvládnout ještě. V tom balíku je ještě dvakrát a money, tak jako prostě pojďme do toho. Jako to, že má... Kámo a dost, co se to zase, tady zase tako děje, ty vole. Proč? Tohle je 11 dohromady, to je málo. Takže já musím se jako na 100 doufat, že to, já teď prostě musím doufat, že žiju. Tohle určitě správně. Tak. Týpek žádný blesk nemá, nebo do teďka ho neměl. Jinak by už dávno použil. A já mám jako po... Prosím ne. Výborně, tamto je to úplně v pohodě teďka. To bylo úplně nejlepší, kam to mohlo asi jít dokonce teďko. Tak a to nedělá aktuálně vůbec nic. Skvělý. A teda teďko pro něj správná play, tak je teďko ta podle mě dát abilitu. Zabít toho Albatrose a jít face, anebo zabít tu 5-5. Jo, a teda nemá toho málo. Aha. To nezabiju, ne teďko. To nezabiju. Ach jo, kdyby tam nebyla ta 2-2, tak bychom to zvládli, ale já se to ještě jednou podívám. To je 10, 12, 15,
Ne, ani letadlo není co. Patnáct, osmnáct, dvacet to je z ruky teďka. Ach jo. Já prvně musím tradovat toho debil, toho nekrotika, jo. To snad není možný tohleto prostě. Z 11 kola na 11 3, ty vole, nic takový neexistuje prostě, pojďme. Ne, bude tam těch 12. Prostě bude. Jako takovou smůlu jsem neměl nikdy. Celý můj život pro vás jedna debilní skurvená smůla. Podobně jako tu arénu, jo. Debilní Albatros. Debilní Albatros mě to prohrál jako tu hru. Kdyby tam byl drak, mám 23. Varior. Nice, to je krásný start tohleto. Jedna, a myslím, že to klidně můžeme nechat ten kill command, no. Jo. Happy Feast of Winterfell. Tak nějaký nováček bez skinu koukám, tak se ukaž. Co má Warrior to je teď vlastně v tom půlu za karty? On má Warrioři karty z Blackrocku. Z TGT. A tam asi nic takové nebude. Ale bude to docela vtipný to vidět, no. Tak nějaký trade drop? Ne. Tak ještě jedno kolo. Jsou DKčka v aréně? Nejsou. DKčka nejsou, protože by to pak bylo o tom, komu přijde dřív Jaina a to fakt nechceš. No. Tak taky přemýšlíme, quickshot nebo kill command, asi spíš quickshot, protože máme tady když tak ty psy potom, že jo. No, takže to zabijem. A možná, že potom něco jako coin... Valp teďko. Když máš 11 vinů, potkáváš proti sobě lidi, co mají taky 11 vinů. Ano. Je to tak, že potkáváš lidi maximálně s rozdílem dvou her. A jediný rozdíl je, když máš 0-0, tak můžeš potkat lidi akorát, kteří mají taky 0-0. A potom potkáváš prostě lidi, kteří jsou lepší nebo horší než ty. Podle toho, jaký máš samozřejmě score, že jo. Nice. No a snad takhle má ten týpek třeba 4-4 za rašem, to bylo fakt smutný. No. Já mám na ruce draka, to snad ne. Já fakt nemám na ruce draka teďko. Do prdele, takže já to musím zadat takhle jak kretén, jo. Ach jo. Normálně ten splzer, kdyby fakt nosí smůlu, ty jo. V každý hře je a v každý hře mi to prohraje. Aha. Jasně. Tak, drak! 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 Pojď! Musíme si promluvit. Tímhletím tempem ten druhý titul mistra světa fakt neurvu, ty vole.
little spell should do. No. Up za 3 a jedem. Drak! OK, to není drak, ale to je playable. Otázka, jak moc to je ta playable, docela špatně, že jo. Můžeme jít 3 a 4, to je asi lepší. Můžeme jít... Linecrack... Tohle se mi líbí teďko daleko víc teda. Já mám prostě pocit, když můžete dát toho krekra, tak ho tam dát máte vždycky, protože vy potom máte prostor s ním udělat 10x a to je strašně brutální. Tak, koník dorazil, jo. Zase to má krásně položený proti explozivě. Nice. No. Teď je to tak jedna otázka, jestli s tím opravdu chceme jít face nebo ne. Protože ten damage je potom asi už úplně jedno, no. Já taky nad tím přemýšlím a... Můžeme jít trade noviska. Můžeme jít trade face noviska. Je to vychází hodně podobně, no. OK. Fajn. On jako stejně bude muset řešit tohle jen krekera, jinak já už potom s tím zabiju, že jo, takže tohle je jasný. Wow. No, tak... Na toto to jako nemám odpověď, no. Tohle prostě bylo moc dobrý. Kámo, to snad nebude 11-3, ne? To prostě ne... Ach, 5 a 2. To je málo. OK, takže jako natankujeme 13 prostě. To je už nevyhratelně asi novečka. Jako potřebuju toho Warbera, potřeboval jsem třeba 3 kola na zpátek prostě. Potřebuju baitit, potřebuju Hunter's Marku, nemám nic. No. Ale špatný, no. Takový krásný start to byl dneska a dopadlo to takhle tragicky teda. No tak to snad ne, ne. Dobrý. Ze spelky dostal abilitu, ty vole. No. No a teďko teda nějak rozumně to vzít, takže. Tohle jsou psi explosivá abilita. Protože on teďko, jak netradoval, tak to strašně postral. Takže naštěstí teďko máme šanci, jo. Takže. Dáme psi, trademe tohleto. Dáme pak s explosivou sem a sundáme tohle, ty psi vezmou.
Tohle, jedna, on to vytrhne zpátek, takže ještě tam pořád je šance. Tak, jedem. Let's go, 6. Tady. Když to posuneme o 1 a dáme to sem, tak je to 2, 5, 2, vychází to úplně stejně. Takže tady. 1, 2, 3. No a prostě holta jedna jednička tam jako bude, no. No, teďko nejruší na tom je to, že ten týbek má bohužel tempo, takže já potřebuji to deknout toho Amanyho. Ach jo. Amany z vršku. Pojď. OK, tohle je taky v pořádku. No. A když to teda bude tradovat, tak s tím nemůžu nic dělat, no. Čtyři karty proti nula kartám, tyjo, jedem. Top deck mod activated. Ne! Můj vlastní medvěd mě zradil. Proč? Kámo, comeback Israel is not real. Já ještě možná žiju jedno kolo teďko, ne? To bude 7, 8, 10. No, OK. Má 10 teďka. Tohle je stejně jak 10. Vždycky má 10. Na stole. Tohle je 11. OK. Je tam pořád šance do toho Amanyho. Můžu se prosím líznout. Děkuji balíčku. No, to bylo vážně brzo tohleto. Tak, teďka potřebuji druhýho se líznout. A zabít tohle. A pak už je tam akorát primordial do nějakého zázračného draka, jako no. Tak, poprosím Amany teďko. Amany. Pořád Amany, myslím, že pořád žiju. Tak, jaký drak jako zachraňuje? Kdybych já toho draka měl, tak ten Chilmo to celý zabije teďko. Já mám jeden život. Ty krásu, to byla hra tohle. Ach jo. Nejsmolnější arena na širokém západě, tyjo. Extrémně sad teda jsem z tohleto. Ach jo. No aspoň nějaký goldy z toho jsou. Tak uděláme pěknou peněnku aspoň teďko z tohohle toho. Asi můžem, ne? Stejně jako ještě chybí nějaký legendy. Já se aspoň podívám, jaký nám chybí.
Ten Nozdorm nám chybí, myslím. Na toho Palagina, že jo. Jo, ten Nozdorm nám chybí. Tohle máme. To máme obojí. Jo, a ten Vink nám chybí. A to je všechno. No, tak no, otevírat. Jako 700 goldů, to je docela v pohodě zatím, takže to půjde do toho. Osm peků za jeden den, to je krásný. Tak, pojďme dát aspoň jednu, ty vole. I když já vím, že během toho openingu, tak tam bude hodně restovaný pity timer teďko, no, takže... A, co to je za cardback tohleto? Nějaký jarní, ty jo. O! Tak už mám asi 8 dokonce. OK. Skvělý. Ty vole. Kámo, to je normálně takový ten konec streamu, že jsem to měl fakt možná asi vypnout třeba před 3 hodinama, ty, tím tempem. Tohle je fakt jako hrůza teda. Kámo, fuck this. Fuck everything, fuck arena. Fuck karetní hry, jdu spát, ty vole. Tohle je fakt naprostý konec, ty jo. Takový výmaz, ty jo. To je fakt smutný tohleto. Jsem extrémně smutný a jsem extrémně naštvaný, ty jo. K tomu nemám co víc říct, no. Bohužel, ty jo.